vypadá typická etiopská tradiční školní třída. Jak vidíte, je to všechno z bahna, z hlíny okolo. Není tady dost, nejde tady dost světla, protože tu nejsou dost velká okna. Takže děti, když tady sedí, tak nejenom, že jsou natlačení ve velkém počtu a nemají pořádně ani tabuly. Bývá jich tu 50 až 100 a není tady žádné světlo. V době, kdy prší, tak je to celé takové vlhké a špinavé. Ze zdravotního hlediska vlastně nepřípustné. A proto Člověk v tísni v Etiopii staví školy, jako je tady ta v Medži. Jak vidíte, je z cihel, je pevná, betonová. Nahoře ještě budou okapy, které vlastně budou svádět vodu na stranu do velkých nádrží na sběr vody, aby si děti měly v čem mít ruce, případně aby měly co pít. U tady té školy v Medži už máme hrubou stavbu téměř hotovou. Stavby stavíme prostřednictvím místních etiopských firm. A tyto firmy si na své zednické práce najímají právě lidi z komunity, což je pro všechny lidi hrozně příjemné, protože si můžou přivydělat peníze a zároveň komunita ještě přispívá tím, že dělá takové ty čistící práce, staví třeba plot kolem školy a tak dále. ከፍተኛ ምስጋና ነው የሚያቀርበው እንዲህ አይነት ስራቸው ሌላ ሌላ ቦታ እንዲሰሩ እንደዚህ አይነት የሌለበት ችግር ያለበት አቅማቸው ያህል ቢታገሉ ምኞቴ ነው። እኔ በበኩሌ ከመጠን በላይ ምስጋና ነው የሚያቀርበላቸው።